clube, né, mas é. Oxi. Skurvené grefel to je. Jsi tam viděl za list. Two window. Nice. Middle, middle. Let's go, easy. One apps? One apps. Go away, Skriffy. Push apps. Fuck. Nice. Bomb apps. Let's go, easy. Grefile, ty jsi takový potrat. Už mi to, už mě to přestává bavit, nemá je fakt. Já mu nehraju s Pajovským, nespoň.